znači kanac za bari večer pred objezdeme, to ne nehava i na rano. Potom je to nejlepší cesta, jak něco zapomenout, když to člověk nechá na ráno, znám to z vlastní zkušenosti. Ještě na jednu věc jsem si vzpomněla, také nezapomeňte, prosím, ty lahvičky tady nechat napití, pokud jste si někdo brali místní kontejnéry napití s nápisem Classes Abroad, tak to by tady měly zůstat. Takže krátce a jednoduše klíče to nechat lahvičky na pití a nějak si všechno, co jste si přivezli, odvést. Tak to nebylo vám.